ekologie v našem životě hraje důležitou roli. My se snažíme neplýtvat i s autem a přesně tak. Prostě využívat ty zdroje, které máme neobnovitelné nějak efektivně a aby to dávalo smysl. Otevíráme bistro pro všechny milovníky jídla a pití a pro lidi jako jsme my a budeme otevírat, doufáme teda někdy v listopadu. No, původně jsme chtěli 17. listopadu, ale teď to vypadá tak 17. ledna. No, uvidíme, jaký je rok, listopadu. My rádi cestujeme za jídlem a vždycky jsme si říkali, a co je naše jako oblíbená destinace. A to se oba dva shodneme, veď? To je Japonsko. A samozřejmě i ty japonské věci mají dobrý. Sushi, docela to ujde. Ujde to.